Ahojte, jsme tady zase, protože jste nás strašně bombardovali dotazama ohledně techniky cvičení. Rozhodli jsme se pro vás natočit pár dílů další, ve kterých se zaměříme přesně na tu prováděnou techniku. Cvičení budou vždycky jeden nebo dva cviky a na závěr vám dáme nějaký jeden tip na životní styl nebo váš nějaký životní postoj. Takže díky a pojďme na to. Nejdůležitější u všech těch cvičeních je, abyste vtahovali žebra dovnitř. Jo, tady ty křidílka musí být co nejvíc dovnitř. Ani ne pupík, jak hodně lektorů říká, jde o ty žebra, jde o to, abyste nestáli takto a necvičili veškerý prkna, ale stáhnete žebra dovnitř, jako byste tady měli olovnici, která vás stáhne mírně dolů. Tím se vám zatne pánevní dno a celý kor je krásně stabilizovaný. Máte páteř chráněnou zepředu, zezadu a tady z boku. Poté se snažíme dýchat celou dobu do žeber a vtahujeme je dovnitř. Takže spider. Stáhneme znovu žebra, jak jsem říkala, stáhneme ramena. Pozor tady na toto, když se srovnáte, pozor na to, hodně lidí kompenzuje tím, že nahrbí záda. Paradoxně chci lopatky úplně uvolněný a žebra dovnitř. Nic víc neděláte. Je menší chybou, když vysadíte zadek nahoru, nevadí mě to tolik, jako když budete takto propadli a pupík bude dole a žebra budou odstát. Takže stáhnout žebra dovnitř, jako byste chtěli přiblížit hrubní kost k pánvi a jdeme nic víc než ťapete, dýcháme a ťapete dozadu. Pořád stahuju žebra, nic víc. Ťapu dozadu, zůstávám. Spider, nohy dám od sebe, stáhneme žebra, vtahuju pupík, klidně posuňte rukama ještě před. A znovu ťapu jenom vpřed, ramena dolů, pozor na hrbení, pozor na žebra, které odstávají. Nezapomínáte dýchat. Jdete co nejvíc dopředu. Vtáhnout znovu žebra, vracíme zpět. Nic víc, dýcháme, pořád znovu nohy od sebe, spider, vytáhnu. Poté lokty na zem, pořád držím žebra, kolena dávám na zem, držím. Podložka pálí pomalinku, to znamená vracíme. A protáhneme. Super. Tip na závěr je stejně aspoň hrst ořechů. Proč, to se dovíte v dalších dílech, takže nás sledujte. Strašně napínavý to bude, že? Takže čau, Bludžím a já, díky za sledovanost, ahoj.